takže jdeme na to. Pohodlný skřížený set nebo jakýkoliv jiný pohodlný set, třeba ještě doporučuju takhle set hezky na patách, je příjemný, anebo si dám pod sebe bloček nebo nějakou složenou deku, abych se trošinku vyvýšila, pokud mi to je nepříjemné. Udělám si prostě pohodlí. Takže nesedím na postele nebo na gauči, protože potřebujeme cítit tu zem, oporu a vytáhnout se energeticky nahoru. To je velmi důležité. Vytáhnu dlouhá rovná záda, povolím se ramena dozadu a dolů od uší. Silný střed těla, to znamená, nemusím nějak zvlášť zatahovat břišní svaly, ale potřebuju tam i ten tah nahoru od podložky. Kdybych sedacíma kostma nebo cokoliv, co se mi dotýká země, zatlačila do podložky a tím se energeticky vycvedla nahoru. Spojím si palec a ukazováček, džnána mudra, to je mudra moudrosti. Zhluboka se nadechnu a s výdechem na chvilinku zavřu oči. Než se do všeho pustíme, chceme prožít pratyaháru. Obrat dovnitř. Je to velmi důležité ke každé jogové praxi. Všechno přestává existovat a zůstávám pouze já, mé tělo a můj dech. Přítomný okamžik. To je to, co ve skutečnosti opravdu mám. Hluboký nádech a výdech. Dýchám nosem. A dech se mi prodlužuje a prohlubuje. S každým výdechem, jako kdybych se nořila hlouběji sama do sebe, do svého jádra. Do toho energetického potenciálu. Kdo doopravdy jsem? Cítím dlouhá rovná záda, tah nahoru, ale uvnitř, někde hluboko uvnitř, cítím uvolnění, důvěru, klid. Hluboký nádech, otevírám oči a paže jdou nahoru, podívám se za nimi. A výdech, dlaně před hrudník. Nádech, paže obrovský kroužek a procítím to, co dělám. Výdech, namaskána mudra, dlaně před srdce. Ještě jedna. Nádech. A s výdechem se spojím prsty za hlavou, lokty k sobě a přitáhnu si bradu co nejníž, co to jde. Zůstávají dlouhá rovná záda, povolím si napětí v ramenou a začnu dýchat skrze záda. Nádech skrze záda. Výdech skrze šíji a ramena a trapézy, všechno napětí odchází pryč. Nádech obrovská záda. Výdech, napětí, kontrola, pryč. Zbývá přítomný okamžik. Naposledy nádech, výdech. Potom si sklopím jemně bradu do pravého podpaží. Trošinku se tam uvelebím, záda jsou pořád hezky rovná, dlouhá, pořád je tam ten tah nahoru. A prodýchnu si veškeré napětí, kde to vzniklo, tam to prodýchnu. Takže nádech skrze oblast, kde mě něco táhne, a výdech skrze tu oblast. Pouštím to, co nepotřebuji. Nekulatím se, nejsem takhle schovaná, hezky jsem pořád vyrovnaná, dlouhá rovná páteř. Nadechnu a s výdechem pomalinku na druhou stranu, namířím se bradu do druhého podpaží, se tělo mi řekne, kde se mám zastavit, v jakém úhlu, a ten úhel si prodýchnu. Tady napětí, které kdekoliv vzniká, nádech, výdech skrze tu oblast. Nádech a vydechnu všechno napětí pryč. Naposledy nádech, výdech. A s dalším výdechem zpátky na středu a ještě jednou na středu nádech, výdech. Brada skoro dole u hrudní jamky a s dalším nádechem zvedám hlavu, otevírám oči a protáhnu si paže nahoru do stropu nebo do nebe a zahýbu prstíky a nadechnu se do celého srdce. A prožiju to. Jsem tady. Výdech a ještě nádech. A výdech skrze srdce, všechny starosti pryč. Řeknu si v duchu třikrát, všechno je dobré. Nádech září srdce a výdech odevzdání. Všechno je dobré. Naposledy nádech, ještě jednou zahýbu těma prstíkama a s výdechem se spojím dlaně za zády. Nádech, otevírám hrudník, ale pozor, zase neprohýbám se tady v bedrech. Jo, tady je to pořád takové trošinku jakoby takové uchráněné, zabalené. Nádech, jemně otevřu srdce nahoru a trošinku u toho přizvednu paže nahoru. A s výdechem celkově povolím. Takže nádech, srdce se otevírá, paže jdou pomalinku nahoru a výdech povolu. Naposledy nádech a výdech povolu. Propletu si prsty vepředu, dlaně ven, nadechnu a s výdechem se naopak vykulatím. Schovám si hlavu mezi paže, povolím si ramena a začnu dýchat do celé té délky, do celé té plochy zad. Nádech do zad. Obrovitánská záda a vydechnu skrze záda všechno napětí pryč. Jako kdyby to napětí mi teď už chvilku nepatřilo, nebo chvilku navždycky nepatřilo, pouštím ho pryč. Nádech, svěží, obrovská záda a výdech, vydechu napětí pryč. Naposledy. A s dalším nádechem vytáhnu nahoru a s výdechem daleký úklon doprava. Tak,
dám si tady pravou dlaň na zem, hezky se vytáhnu, prožiju to a je to spíš úplně nahoru, než něco rvát dolů. Hezky jenom protáhnu a prodýchnu tady celou tu dráhu od té horní paže až dolů, nádech, výdech, světlo. Užiju si to, jsem tady a cítím, jak už mi teď konc energie krásně začíná proudit v těle, lépe. To je prána, to je životní energie a je řízená právě tím dechem, jak se nám otevírají zároveň kanálky nádí tím pohybem tělem a zároveň, jak je prodýcháváme, ty kanálky vlastně čistíme dechem, tak cítíme mnohem více energie a života v těle. Nádech nahoru a s výdechem zase pomalinku na druhou stranu. Ne nějak hluboko, velmi jemně, jsem na sebe opatrná, když se tady trošku ještě zahýbu, abych cítila ten svůj potenciál nebo cítila možná, kde ještě nějaké napětí. Podívám se nahoru a prodýchnu si tady zase tou celou tu dráhu tak, že s nádechem tam jde světlo. Takže nádech se mi to tady úplně prosvětlí a výdech zpátky dolů. Ještě nádech. A výdech. Poslední nádech, výdech. Užiju si to, jsem tady. A s dalším nádechem pomalinku nahoru a s výdechem půjdu do předklonu. Jenom se úplně vyvěsím. Povolím si ramena, povolím si obličej a vědomě si povolím kyčle. Nádech, světlo. Jsem úplně uvolněná, hlava mi volně visí, uvolněný obličej, úplně pustím obličej, že cítím gravitaci, jak mi táhne ten obličej dolů. Zavřené oči a jenom dech. Nádech, světlo. A výdech, úplné uvolnění. Chci tam mít pocit takového rozpuštění, odevzdání, důvěry. Takže nádech. A s výdechem úplné rozpuštění až do morku kosti. A s dalším nádechem pomalinku roluju nahoru, obratla po obratli a paže obrovský kroužek a vytáhnu si ty paže nahoru. Otevřu je a potom zastavím. Přecházím na všechny čtyři do pozice kočky. Hezky si srovnám osy, aby ta pozice byla v bezpečí, to znamená zápěstí jsou pod rameny, kolena jsou pod kyčlema a celou tu kočku takhle velmi jemně rozhýbám. Ale co je velmi důležité je dech. Spojím si dech a pohyb. Vědomý dech, zázrak. Pokud to uděláte, okamžitě ucítíte tu vlnu energie, jak se do vás vlévá. Takže nádech a výdech vědomě do celého těla, jako kdyby dýchala každá moje buňka. A celé tělo je v pohybu. Je zdravé, je plné vitality, je plné života. Protože pohyb je život, dech je život. Pohyb, dech, život, to je všechno vlastně úplně to samé. Takže to rozdýchám, abych právě cítila život zdravý. Protáhnu si vepředu zápěstí, zadu zahýbám kotníkama. Povolím si obličej, udělám monkey face na obličej. A prodýchnu si obličej, abych tam neměla napětí v něm. A potom zastavím. Pomalinku si dám nohy k sobě, sednu si dozadu na paty. Dám si kolena od sebe do písmena V. Paže dopředu a doděpkám do prstíkách dopředu a jenom se úplně vyvěsím. Položím si klidně čelo na zem. Vědomě povolím ramena a na chvilinku tady zastavím. A zase vědomě povolím kyčle. To otevření v kyčlích, velmi důležitá věc. Zavřené oči a vědomí dech. Nádech, výdech, skrze celé tělo. Pomalinku s nádechem zpátky vracím do pozice kočky. Srovnám si osy. Klidně dotětkám trošinku na začátek té podložky, abych měla prostor. Zadu si přetočím prsty do podložky. Zatlačím do dlaní. Teď ty dlaní vypadají takhle, jsou hezky. Prstíky do vějířku, prostředníčky míří dopředu a jsou opravdu zatlačené ty dlaně celé, že tam není vzduchová bublinka pod nima, nikde. Zatlačím do nich a zvedají se mi kolena. Už jenom cítím ten tlak. Tím naznačujeme, kam bude ta střecha, teď budeme dělat střechu psa hlavou dolů, kam je ten směr té asány, takže nádech a s výdechem pomalinku jíždět dozadu, nahoru, dozadu, nahoru, dozadu, nahoru, až si postavím prvního psa hlavou dolů střechu Adho Mukha Svanasana. Pomalinku jemně si prošlápnu pravou levou nohu, velmi jemně. Tam, kde mě něco táhne, tam to potřebuji prodýchnout, takže tam cítím něco, nějaký ta nádech, výdech skrze tu oblast. Tak, že s tím výdechem to napětí pouštím z těla ven. Je to moje vědomé rozhodnutí, jo? Nečekám, až to tělo udělá samo. Většinou myslíme, že to tělo se protáhne nějak samo. Avšak je to naše rozhodnutí, je to moje rozhodnutí, zda to tělo budu mít pružné nebo ne. Takže nádech, výdech skrze tu oblast, kde mě něco táhne. Tak, potom zastavím, zatlačím do dlaní,
hezky váhat dozadu, nepřipadá vám na paži takhle, jinak mě za chvilku budou velmi bolet. Klidně si pokrčíme oba kolena, dlouhá rovná záda. Trošku povolím ramena a hluboký nádech, výdech skrze střechu. Nádech, světlo skrze střechu a výdech, celkové zjemnění. Asána znamená pohodlně se usadit, takže netlačím na to. Čím více budu snažit, tím méně mi to půjde, takže úplně povolím. A trošinku celou tu střechu zase rozhýbám v takových vlnkách, tak abych cítila celé své tělo dýchat. Je v tom jemnost, je v tom hladnost, je v tom ženskost. Není to tlačení na plno, není to velké úsilí, rozhodně ne. S nádechem na vysoké špičky váha pořád dozadu, výdech prošlápnu dopad a kruček po kručku si doťatkám mezi dlaně. Zastavím, pokrčím si kolena a vytáhnu dlouhá rovná záda, nádech. A výdech, hluboký předklon. Nádech rovný. Vidě mám natažená kolena, pokud se mi chce, ale nemusím. Výdech hluboký, zase netačím na pilu, je v tom jemnost. Nádech rovný předklon. Výdech hluboký. Naposledy nádech. A s výdechem pokrčím si obě dvě kolena a odšlápnu si levou nohou dozadu. Tak, mám srovnané osy, to znamená, že mám koleno nad chodníkem a nohy na šířku pánve. Takže zepředu ještě, abych vám to ukázala, to vypadá zhruba takto. Koleno nad kotníkem a nohy mám na šířku pánve. Teď se s nádechem prodloužím, takže kliční kosti jdou dopředu, srdce jde dopředu, ramena dozadu a patou zatlačím dozadu, takže se celá protáhnu. A samozřejmě to prodýchnu. Takže nádech, jsem delší, zase neprohýbám se, tady to nepouštím dolů, ano, takže tady to je pořád hezky jako v peřinkách. Nádech. A výdech naopak tady, ale z levého třísla a bedro kyčlo stehenního svalu vydechnu napětí do země. Nádech, jsem delší. A výdech, vydechnu to napětí dolů do země. Z toho třísla dolů. Naposledy nádech. A s výdechem si přehodím pravou paži z vnitřní strany toho pravého kolena. Odšlápnu si tou pravou nohou na kraj podložky a pustím koleno pravé do strany, tak aby se mi zvedla tady to chodidlo, aby se mi zvedlo. Takže nádech do té kyčle, světlo a vydechnu tak, aby se mi ta pravá kyčel úplně povolila, jako kdyby mi chvilku nepatřila. Zase neprohýbám se, pozor na to příško, ať mi nepadá dolů, mám to tam hezky rovné. Hluboký nádech, světlo a výdech, povolení pravé kyčle. Naposledy nádech, výdech a potom pomalinku vracím zpátky. Vrátím tam, kde jsem byla. Nadechnu se sem ještě jednou dlouhá a s výdechem pomalinku hýždě dozadu a vytvoříme si poloviční pyramidu. Pozor, ať to přední koleno se mi neprolamuje. Pokud se mi prolamuje a je stvrdlé, tak si ho trošinku pokrčím. Nadechnu, vyrovnám dlouhá záda a s výdechem povolím dolů. Zadní noha je na vysoké špičce a pojďme dýchat skrze zadní stranu tady té pravé nohy přední. Nádech, světlo a výdech. Úplné povolení, spočinuť. Nádech, světlo. Boky jsou zavřené, levý bok je vedle pravého. Výdechnu napětí skrz tu nohu pryč. Můžu ho pustit, pokud ho v sobě mám, je to moje rozhodnutí. A pokud ho v sobě nechci mít, je to také moje rozhodnutí a s výdechem ho můžu pustit. Vždycky krůček po krůčku ho rozpouštím. Jako takovou zamrzlinku, na které pouštím teplo. A nad tím teplem mizí. Dalším nádechem vytáhnu trošinku dopředu a s výdechem ještě jednou pokrčím přední kolena a ještě jednou se otevřu srdce dopředu, zadní patou dozadu. Hluboký nádech a s výdechem jenom přikročím levou nohou dopředu. Stavím pozice židle, nádech, škrtám konečky prstů o zem a postavím si židli. Utkatasánu. Kolena jsou vedle sebe, chodidla jsou vedle sebe, hezky dlouhá rovná záda, neprohýbám se, povolím si ramena dolů. Teď si uvědomím svá chodidla. Je dobré mít tu vnitřní sílu, tu kotvu, tu stabilitu. Teď ji zacítíme. Vytáhnu se od chodidel směrem nahoru. Takže nepropadám se dolů vnitřně, je to energetická práce, ale vytáhnu se od chodidel nahoru. Zatlačím těma chodidlama do podložky. Hluboký nádech, výdech. Nadechnu a s výdechem na maskára mudra. S dalším nádechem si přetočím paže a dám si dlaně na střed čela. Třetí oko, aktivujeme si intuici. Šestá čakra. Nádech, výdech, pozice kněžky.
stále cítím ten proud energie nahoru, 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 odchodidel nahoru. A s dalším nádechem otevřu, podívám se nahoru, vidím tam slunce a s výdechem se to slunce vemu a dám si ho do obličeje, pohladím si srdce, pohladím si bříško a jdu do hlubokého předklonu. Klidně se zase pokrčím kolena, se na sebe hodná, jemná. Nádech, rovný předklon, zase klidně pokrčená kolena, udělám si to podle sebe. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rovný. A s výdechem si odkročím pravou nohou dozadu. Zase mám srovnané osy, takže koleno je nad chodníkem, nohy jsou na šířku pánve a znova. Nádech, srdce dopředu, ramena dozadu a zadní patou dozadu. A výdech pro napětí z bedrokyčlo stehenního svalu dolů do země, tady na té pravé straně tentokrát. Takže výdech, vydechnu to napětí dolů do země. Ta země to může vzít, transformovat, i to neublíží, ona to zvládne. Já to v sobě a všechny nepotřebuju. Nádech, čím méně napětí v sobě budu mít, tím lépe. Výdech z toho pravého třísla, napětí dolů pryč. Normálně klidně, opravdu ten zvuk tam dám, ať to jde cítit. Dolů. Nádech, prodloužím se. Vydechnu napětí dolů. Potom si přehodím levou paži z vnitřní strany, odkročím si na kraj podložky a pouštím levé koleno do strany, takže se mi zvedne levé chodidlo. A jenom nádech, výdech, dám si obě dvě dlaně hezky, aby tam měla stabilitu do země. Jsou na šířku zase ramen. A tady povolím tu levou kyčel a nádech, světlo do levé kyčle. A výdech, vydechnu skrze tu levou kyčel, napětí pryč. Nech ty moje kyčle jsou hezky průchozí, nech tam mají rozsah toho pohybu co nejvíc. Nech je ta moje pánev krásně průchozí, bez jakýkoliv zamrzlenek právě, jak jsem o nich mluvila. Takže ještě jednou nádech, světlo a výdech, kyčel uvolněná. Potom pomalinku vracím zpátky, přehodím si zpátky levou dlaň z vnější strany, ještě jednou se prodloužím nádech. A s výdechem pomalinku hýždě dozadu, zadní noha na špičce, jdeme do poloviční pyramidy, Parshvatanasana. Boky jsou zavřené, takže ten pravý bok mi neujíždí takhle dozadu, hezky si ho zavřu vedle levého. A teď se prodloužím nádech a s výdechem zase zavírám. Pozor na to přední koleno, hezky jemné, měkké koleno, není stvrdlé, klidně si ho trošinku pokrčím. Důležitý je dech. Nádech skrze zadní stranu té levé nohy a vydechnu to napětí z té nohy pryč. Nechcem plná energie. Nádech, jsem dlouhá. Výdech. Vydechuju napětí pryč, cítím přítomný okamžik. A potom pomalinku s nádechem podívám dopředu a s výdechem klesám zpátky dolů. Ještě jednou se prodloužím nádech. A s výdechem pomalinku pravá noha půjde dopředu. Nádech, rovný předklon, zase klidně pokrčená kolena, jsem na sebe jemná. Výdech, hluboký. A nádech, rovný. Výdech, hluboký. Nádech, rovný. A je tam taková jemnost, flow. Výdech. Nechci na sebe jemná, hodná. A pomalinku znova postavím pozice židly. Nádech, špitám konečky prstů o zem a jsem zpátky v utkatasáně židly. Takže zase chodidla vedle sebe, kolena vedle sebe, povolím si ramena dolů od uší. Vnitřní úsměv. Znova se energeticky vytáhnu nahoru, z té židle nahoru. Nádech, výdech. Nádech a s výdechem dlaně před hrudní. S nádechem otevírám srdce dopředu. Není tam pruhnutí, výdech, dlaně před hrudní. Sklopím si bradu dolů. Nádech, otevírám své srdce, pořád rostu energeticky nahoru. Výdech, dlaně před hrudník, sklopím bradu. Nádech, naposledy, užiju si to. A výdech. S dalším nádechem jenom natáhnu kolena a jsem v pozici hory. Dám si nohy trošinku dál od sebe a chodidla namířím ven do diagonály. Půjdeme do pozice žáby, abychom znova zapracovali na tom otevření těch kyčlí. Namaskára mudra. Nádech. A s výdechem pomalinku kolena jdou do strany. Pokud cítím, že jsem si kolena dala moc, nebo že jsem si nohy dala moc od sebe, tak si to stáhnu, tu pozici, aby mi byla vyloženě příjemná. Pozice žáby. Půjdu dolů, pokud mi tělo pustí. Tak,
Trošinku se tady zase uvelebím, já se vždycky ty nohy opravdu srovnám tak, aby mi tam bylo příjemně. Malinko můžu zatlačit loktama, aby se mi trošinku to pomohlo, ono mi to pomůže v tom otevření té pánve. Vyrovnám dlouhá rovná záda, pozor, ať tam nejsme takhle, často tam vidím toto zavření. Pouštím ramena dolů od uší, hezky otevřený hrudník, to znamená takové smějící se srdce. No a teď všichni zatlačíme do chodidel a znova energeticky vyrosteme nahoru. A jenom prodýcháme dlouhá páteř a spojíme si světelný sloup země a nebe. Nádech, světlo ze země, pánev, srdce, mysl, nebe. Výdech zpátky, mysl, srdce, pánev do země. A tady vzniká světelný energetický sloup skrze mě, takže nádech ze země, nahoru do nebe a výdech zpátky dolů do země, skrze mě. Až se nám to i rýmuje. Poslední nádech, výdech. A potom pomalinku se sesunu dolů. Pokračujeme do pozice Baddha Konasana, motýlek. Dám si chodidla k sobě, paty co nejblíž k rozkroku a do těch chodidel si vidím. Vidíte, že mám otevřená ta chodidla, že nemám takhle zcuklá k sobě. Si otevřu, trošinku se v té pozici zase zahýbu, abych cítila svůj potenciál, své tělo. Nadechnu a s výdechem malinko zatlačím pažema, loktama do těch nohou. Avšak je to jenom pomoc. Není to rvaní, rozhodně nám nejde o výsledek, i kdybych měla ta kolena úplně vysoko. To, že tam jsem a to, že dechem omývám ty svoje kyčle a třísla, to úplně stačí. Netlačím na sebe, jsem na sebe hodná. Nadechnu a s výdechem půjdu do jemného předklonu. A jenom si prodýchnu právě, jak jsem říkala, tu oblast kyčle, třísla nebo kdekoliv, co cítím. Hluboký nádech, světlo. A výdech, úplné uvolnění. Je takové to, je to takový ten pocit, že vydýchávám, že vydechnu to, co nepotřebuji. Já se vždycky říkám, když narazím na svůj limit v té asáně, že když půjdu o milimetr dál velmi jemně s výdechem, tak vlastně ze sebe pouštím poslední zbytky nánosu, které v sobě nesu a které nepotřebuju, které mě vlastně zpomalují energeticky. A já potřebuju tu energii mít hezky rozvířenou, abych měla právě spoustu života v sobě, spoustu zdraví a vitality. Takže pojďme ještě nádech, výdech. A s dalším nádechem pomalinku nahoru. A teď pozor, motýlek zamává křídly, avšak není to žádné hmitání. Tohle je rozvíření energie, tady v kyčlích, vnější strana stehen a hýždí. Takže si představím, já to normálně cítím, když to pořádně si zavřu oči a opravdu se soustředím s vnitřním pratyahára, jak se mi to tady začíná hýbat. Jo, protože normálně nám to tam takhle sedí, zamrzlinky, takhle stuhlé zamrzlinky. A najednou, a když tomu samozřejmě ještě připojím dech, protože na té fyzické úrovni to nestačí, potřebuji dech, život. Je, tak cítím, teď jsem to ucítila úplně, jak se mi to tam začíná, jak mi to tam začíná žít, prostě žít. A pomalinku zastavím. Poslední asána, upavišta konásána, dám si nohy od sebe, udělám si hezky fajfky. Nohy budou mířit, nebo prstíky prostě mířit celou dobu nahoru. Nebudou se mi ani zavírat, ani otevírat. Nádech paže za záda a otevřu srdce nahoru, neprohýbám se, jo? Nikdy tam není to puštění toho bříška dopředu, rozhodně ne. Tam je pořád taková ta ochrana peřinky. Nádech a s výdechem půjdu prstíkama dopředu, zavřu si oči. Kam mě tělo pustí, tam mě pustí. Zastavím se ve své mezi, trošinku se tam ještě uvelebím. Zahýbu, uvolním si ramena, pozor, jo? Když se nadšepám, že mám takhle stuhlé ramena, že tam rvu ramenama, tak to je naše ego, nic proti egu, avšak nemělo by nám vládnout. Takže teď to ego tak jako pohladím a řeknu, teď ne, teď mi nejde o výsledek. Jo, třeba někdy v nějaké jiné fáze života, ano, ale teď mi o výsledek nejde. Teď jenom jsem. Nádech. A s výdechem zkusím povolit zase až do morku kosti, jde to úplné povolení. Do hloubky. Odevzdání, to slovo je odevzdání, v tom je obrovská odvaha. Odevzdání je důvěra, je odvaha. Prodloužím se nádech a s výdechem ještě odevzdám. Nemusí tam být vůbec vidět ten výsledek na fyzické úrovni, to se dostaví časem, ale hlavně ono nám o to opravdu nejde. Ať už jsem kdekoliv, i kdybych byla úplně nahoře v té pozici, tak to, že to tady dýchám, to, že vlastně vycházím ze svého prvotního výchozího bodu s respektem, to úplně stačí, uvidíte. Ten pocit tam bude, ten feeling, jo, ten dech, to oživení, to otevření, otevíráme kanálky a oni opravdu se otevírají
ať už jsem v té pozici kdekoliv. Takže jsem tady, s respektem přijímám své tělo, vůbec žádné napětí, naopak úplné odevzdání, klid, vnitřní klid. No a s dalším nádechem, až když budu připravená, tak jdu pomalinku zpátky nahoru. Paže zase za záda, ještě jednou otevřu hrudník, srdce nahoru, nádech. Ať mám rozářené srdce a výdech uvolním. Přitáhnu si kolena k sobě, pomůžou mi paže. Přitáhnu si obě dvě kolena k sobě, nádech vyrovnám. Zase srdce jde nahoru, ale spíš nahoru dopředu, jo, aby tam nebyl nějaký přílišný záklon. A výdech naopak vykulatím. A hezky zastavím v tom vykulacení. Široká záda a velmi jemný nádech, výdech, jako kdybych se ta záda omývala. Nádech nahoru a výdech za ta záda, všechno napětí pryč. Nádech, hezky průchozí záda. Poslední nádech a s výdechem podívám se za zády, jestli tam mám prostor, pomalinku skutálím na zem. Otevřu si nohy od sebe, chytím se za kolena, povolím si ramena, povolím si úplně kyčle a třísla, obličej, dlouhá krční páteř. A jenom začnu dýchat skrze pánev tak, abych tam viděla světlo. Nádech skrze pánev světlo. A výdech, vydechávám, rozpouštím všechny zamrzlinky, všechny nevyjádřené emoce, všechny starosti. Rozpouštím je pryč. Nádech světlo. Výdech úplné uvolnění. Povolím si paže dolů a otevírám nohy do písmena V ještě jednou. Potom povolím. Pokrčím si nohy, pajtky, paže z vnitřní strany, chytím se za chodidla, kolena jdou vedle mě, úplné otevření a jsem v pozici šťastného dítěte. Jenom prodýchám, zase vědomě s každým výdechem uvolňuji kyčle a třísla, úplné uvolnění. A jenom se za hloubu pomalinku jemně rozkolívám ze strany na stranu. A potom zastavím. Povolím si nohy, pomůžou mi paže, přitáhnu si je zpátky k sobě a už se jenom uvelepím do pozice šalásány, nohy mírně od sebe, paže mírně od těla. Najdu si úplné uvolnění, takže opravdu se nebojím trošinku tam zahýbat a najít si tu pozici, kde já cítím absolutní odevzdání a uvolnění. Pokud mi není příjemná šalásána, můžu se klidně zbalit do pozice embrya, do takového balíčku štěstí, zavřu si oči. A chvilinku si dovolím dopřeju luxus z toho, že jakoby nic nedělám. Já vás tady vítám z pozice embrya nebo z pozice šavásány. Doufám, že cítíte více energie v těle, doufám, že cítíte vnitřní klid a přijetí toho, co je. A těším se na vás v dalších videích. Nashledanou.